Narodil se ve východočeském Trutnově, ale vyrůstal v Peci pod Sněžkou. Po maturitě na gymnáziu v Trutnově vystudoval Pražskou Damu. Působil v činoherním studiu v Ústí nad Labem. Později v Praze v CD94 v Celetné a v současnosti ve Švandově divadle. Získal cenu Telemánie za roli profesora Daňka ve filmu Ivana Pokorného Smrt pedofila. 2003 hrál v seriálech Ranč u Zelené sedmi, Ulice a Expozitura. Robert Jaškov má tři děti se svojí manželkou herečkou Petrou Bartošovou Jaškovovou. Má původem polské jméno, které se vyslovuje Jaškův.